Podle údajů Ministerstva financí České republiky bude schodek státního rozpočtu ve výši 230 miliard korun, a to nejenom v roce 2010, ale také v letech 2011 a 2012. A v takovém případě by hrozilo České republice v příštích 4 letech zdvojnásobnění státního dluhu, a to až na 2 biliony korun. A tím bychom se dostali do pozice Maďarska, které prožívá nyní velmi vážnou finanční a ekonomickou krizi. Je všeobecně známo, že minister financí pan Eduard Janota předložil svůj projekt několika bodů opatření, která mají zabránit nárůstu státního dluhu a tento růst státního dluhu přibrzdit. Pokud by parlament přijal tento návrh, tak by se snížil deficit v příštím roce 85 miliard korun, v letech 2011 a 2012 o téměř dalších 100 miliard korun. Jak víte, s panem ministrem se setkali šéfové dvou stran, předseda ODS a předseda ČSSD, a tento návrh opatření odmítají. Tím padá jedna z možností racionálního řešení naší ekonomické situace a také řešení našeho zadlužování. Paradoxní na tom je to, že ČSSD a ODS tuto vládu podporují v řadě kroků i v takovém tom bizarním kroku privatizace ČSA. A jakmile jde o nepopulární opatření, tak dávají od této vlády ruce pryč. KDU-ČSL trvá na tom, že rozpočet má předložit vždy vláda s plnou politickou odpovědností. Můžeme pouze si povzdechnout a připomenout, že toto je další z neblahých důsledků pádu vlády, kdy vláda Mirka Topolánka padla, protože ji nevyslovila důvěru ČSSD a přeběhlíci z řad ODS a strany zelených. Náš postoj je neměnný. Vláda s plnou politickou odpovědností po volbách má připravit návrh státního rozpočtu. A má to být rozpočet od 1. ledna 2010. Samozřejmě, že to znamená v legislativním procesu extrémní zkrácení lhůt. A jsme si jistí, že strany, které byly připraveny dokonce sanu na ústavu, aby zkrátily volební období, mají určitě připravenost sáhnout k řešení radikálnímu, pokud půjde o schvalování státního rozpočtu. Česká republika potřebuje rozpočet, který bude protikrizový, potřebuje rozpočet, který bude snižovat zadluženost naší budoucnosti, ale potřebuje rozpočet, za který někdo ponese plnou politickou odpovědnost.